Dobrý den, dámy a pánové, vítáme vás u dalšího dílu rychlých realitních zpráv. Od mikrofonu vás zdraví Jakub Jiránek, Tomáš Procházka a Zbyněk Chochola. V dnešní době používáme nejčastěji dva způsoby prodeje, a to formou snižování ceny anebo aukcí. Pokud je o nemovitost větší zájem, je více zájemců, prodáváme formou aukce, vybíráme nejvhodnějšího zájemce pro prodávajícího, který nabídne majiteli nejlepší podmínky. V opačném případě, pokud zájemců není tolik, prodej trvá o něco déle, v čase se cena snižuje. Důležitým bodem při prodeji je, aby pan majitel, prodávající, měl plán B. Varianta, co se stane, když se prodej nepodaří. Co bude majitel dělat, kam se bude stěhovat, jestli se bude stěhovat, nebo jestli nemovitost nebude prodávat, ale pouze ji nepronajme. Třetím důležitým bodem je stanovení si podmínek vyjednávání s případnými zájemci. Co je pro prodávajícího důležité? Jestli peníze, čas, anebo případně další věci, kdy se bude stěhovat, co nechá v nemovitosti, co si naopak odveze. Tyto tři základní věci nám určují způsob prodeje, jakým způsobem a jak se prodej bude vyvíjet, kam ho budeme směřovat a co od toho můžeme očekávat. V případě, že byste měli jakékoliv dotazy k těmto třem bodům, jak nastavit cokoliv, cenu, způsob, obraťte se na nás, rádi vám s tím poradíme. Podílové spoluvlastnictví je vlastnictví ideálního podílu. Například, pokud 3 sourozenci zdědí po rodičích dům, tak každý z nich vlastní 1/3 ideálního podílu. Při prodeji ideálního podílu na nemovitosti řešíme 4 základní možnosti prodeje. První z nich, naprostá značka ideál, pokud se všichni zájemci dohodnou na prodej a mají společný zájem nemovitost prodat. Ušetří se nejvíce času a nejvíce peněz. Druhá varianta, odkup nebo prodej ostatním spoluvlastníkům. Pokud se rozhodnete prodat nebo odkoupit od ostatních spoluvlastníků jejich podíl. Třetí varianta, prodej svého podílu třetí osobě. Pokud hodnota vaší nemovitosti je 9 milionů a vy se rozhodnete prodávat pouze svoji 1/3, neznamená to, že vaše 1/3 má hodnotu 3 milionů. Čtvrtá a poslední varianta, úplně nejzazší, je vypořádání soudní cestou. Tato varianta je velice obsáhlá, pokud by vás zajímala, ozvěte se nám. Nově nabízíme byt 3+1 s lodžií v Praze Stodůlky za 6 150 000. Rodinný dům v Unhošti 2+1 a 1+1, původní stav 400 m2 pozemku za 3 999 000. Pronájem bytu 3+ KK, obec Lány, 83 m2 s vlastním parkovacím stáním a zahradou za 15 500 korun plus poplatky. Pro naše klienty poptáváme historický dům na Kladně v klidné lokalitě do 10 milionů korun. Byt 2+1 v Únhošti do 4 milionů korun. Děkujeme za sledování dalšího dílu rychlých realitních zpráv. Pokud vás cokoliv z našich informací zaujalo, klidně nám zavolejte nebo napište a u dalšího dílu nashledanou. Nashledanou. Nashledanou.